Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Dneska nás čeká hodně těžký příběh. Ví Bůh, proč jsem si ho vybrala, zrovna tenhle příběh. Ale přiznám se, že mi bylo někdy hodně úzko, když jsem hledala informace pro tohle video. Takže si myslím, že je třeba nějaké varování na začátku. Budeme se bavit o zločinech, kde jsou oběťmi malá miminka, takže prosím vás, zvažte sami, zda na to máte žaludek nebo ne. Já na to jako asi žaludek úplně nemám, ale víte co? Historie je tady od toho, abychom se z ní poučili, aby už se neopakovala, takže je občas třeba, aby jsme se bavili o takovýchhle hrůzách. A Pane Bože, doufejme, že tohle už se opakovat nikdy nebude, takže pojďme na to, ať to máme brzo za sebou. Přesuňme se teď do Kanady na jaro roku 1935. Mladá Eva Neaforth z Nového Skotska byla zamilovaná do svého přítele Waltera, když zjistila, že je těhotná. Toto těhotenství musela ale udržet v tajnosti, protože v té době ve 30. letech 20. století bylo v Kanadě ještě stále poměrně skandální mít nemanželské dítě. Svobodná Eva neměla příliš možností, nicméně se doslechla, že v oblasti východního Chesteru se nachází zařízení s názvem Ideální porodnice, takže se rozhodla, že se tam vydá a právě tam porodí i své dítě. Eva do této porodnice přichází těsně před Vánocemi a majitelé zařízení William a Laila Youngovi se jí ochotně ujali. Asi po týdenním pobytu se u Evy objevila infekce, kvůli které byla upoutána na lůžko až do konce ledna, kdy začala rodit. Porod byl velmi těžký a sama Eva u něj málem zemřela. Bohužel krátce po porodu umírá její miminko a Eva ani den po porodu neměla vyhráno a stále bojovala o svůj život. Majitel porodnice William se rozhodl poslat dopis jejímu příteli Walterovi, aby ho informoval o situaci, a Walter záhy přijíždí do porodnice. Když Walter uviděl Evu, tak byl v šoku. Po dobu jejího pobytu nedostala Eva vůbec žádná antibiotika na svou infekci. Ve skutečnosti porodnici nebyly vůbec žádná antibiotika v dispozici. Když se Walter dožadoval toho, aby k Evě byl přizván doktor, tak se William Young urazil, řekl, že on sám je doktor a že není třeba nikdo další. Laila Young si vzala Waltera stranou, aby ho informovala o tom, že jeho miminko bohužel zemřelo. V zápětí mu dala fakturu na $25 za pohřeb miminka. Jakmile Walter tyto peníze uhradil, tak mu Youngovi oznámili, že je konec návštěvních hodin a on tak musí porodnici opustit. Za 2 dny byla Eva mrtvá. A bohužel Eva nebyla jedinou osobou, která zemřela rukou Youngových, nicméně jejich nechutné praktiky jim procházely po dobu celých 2 dekád. Hrůzy, které se děly za zavřenými dveřmi ideální porodnice, odhalila novinářka Beth Cahill, když vydala knihu Butterbox Babies, prodej dětí, úmrtí dětí, skandální příběh ideální porodnice. Ale pojďme na začátek toho všeho. Laila Gladys Cullen se narodila ve městečku Fox Point v Novém Skotsku v roce 1899. Její rodiče Salem a Bessie Cullen byli oddanými členy církve adventistů 7. dne. Když Laila dokončila střední školu, tak se rozhodla, že bude studovat dál a stane se učitelkou. Ve věku 26 let potkala 27letého Williama Peach Younga a pár si velmi rychle vytvořil velmi silné pouto. William pocházel z Oregonu a žil v kanadské provincii Nový Brunswick. William pracoval jako nevysvěcený kněz a chtěl se stát misionářem církve adventistů 7. dne. Vystudoval Medical Evangelist College v roce 1923 a pak se na vlastní pěst vydal na evangelickou misi, kde se staral o nemocné podél jižního pobřeží Nového Skotska a přitom šířil evangelium. William a Laila se vzali v roce 1925 a brzy po svatbě Laila zjistila, že je těhotná s jejich prvním dítětem. Pár během svého života zplodil celkem 5 dětí. Laila se rozhodla, že se stane porodní asistentkou. Pár se v prosinci roku 1927 přestěhoval do Chicaga, kde William pracoval jako licencovaný chiropraktik, což v té době byla poměrně zajímavá kariérní volba. V roce 1927 byli chiropraktici americkou lékařskou asociací považováni spíše za šarlatány, dokonce v prvních 30 letech této profese bylo více než 15 000 chiropraktiků stíháno zákonem, z toho 20% skončilo uvězněním. Při jedné příležitosti došlo jen v New Yorku k hromadnému zatčení 100 chiropraktiků. Ačkoliv chiropraxe byla v té době poměrně zajímavou alternativní medicínou s mnoha školami nabízejícími tento obor ke studiu,
byla tato profese spojena s jakýmsi rizikem. Youngovi zůstali v Chicagu pouze 2 měsíce, než se rozhodli přestěhovat do Nového Skotska, zpátky do Kanady. Neměli moc peněz, ale podařilo se jim koupit malou chatku se 4 pokojemi v malebné rybářské vesničce East Chester, jižně od Halifaxu. Youngovi měli vizi. Chtěli otevřít svůj domov lidem, kteří potřebovali lékařskou péči, a tak založili sanatorium pod heslem Kde se uzdravují nemocní. Lailina kvalifikace jako porodní asistentky přišla vhod a pár si brzy uvědomil, že v této oblasti je velká poptávka po porodní péči, zejména pro mladé matky a neprovdané ženy, které otěhotněly. V Novém Skotsku neexistovaly vůbec žádné sociální programy podpory pro neprovdané matky. V Kanadě stále panovala doba, kdy mít nemanželské dítě bylo jakési společenské tabu. Dokonce i samotná rodina se někdy ke svým neprovdaným těhotným dcerám otočila zády, vykopli je z domu, aby na rodinu neuvalili hanbu, a děvčata se tak museli postarat sama o sebe. Jak dveřmi sanatoria procházelo stále více a více neprovdaných nastávajících matek, Youngovi se rozhodli, že změní název zařízení na Ideální porodnice. Těhotným ženám slibovali, že budou diskrétní, že je uchrání před hanbou a odsouzením společnosti. Do novin umístili inzeráty, kde psali o tom, jak jejich porodnice je ideálním útočištěm pro nastávající matky, kde budou ušetřeni pomluv a jejich životy nebudou zavrženy poté, co udělali tu hroznou chybu, že otěhotněli ještě před svatbou. Měli také brožuru nebo jakýsi letáček, kde inzerovali bezpečné a vstřícné prostředí pro nastávající maminky. Inzerovali zde moderní zařízení, které poskytuje zábavu a rekreaci pro novopečené maminky, stejně tak jako fantastický start do života pro jejich miminka. Ideální porodnice také poskytovala službu adopce. William Young byl vrchní dozorce a jeho žena Laila byla ředitelka. V Ideální porodnici se také prováděly potraty, které byly v té době ale naprosto nezákonné. V Kanadě před rokem 1969 byl maximální trest pro doktora nebo kohokoliv, kdo provede potrat, doživotní vězení. Takže tato služba očividně nebyla něco, co Youngovi inzerovali, nicméně obecně se vědělo, že tuto službu poskytují. Ale hlavním biznisem Youngových byla samozřejmě porodnice jako taková, a že to byl sakra biznis. Rozhodně to pro nastávající matky nebylo nijak levné, každá musela zaplatit 100 až 500 dolarů za porod samotný a následný několikadenní pobyt na rekonvalescenci. Každá matka byla povinna zaplatit při příjezdu, tedy platili předem. V té době byla v Kanadě průměrná týdenní mzda 8 dolarů, takže si přepočtěte, jaká pálka to pro ně musela být. Oni navíc nevěděli předem, kolik to bude stát, takže prostě přijeli do té porodnice a při příjezdu jim bylo řečeno, kolik musí zaplatit. Většina dívek navíc neměla vůbec žádnou jinou možnost kam mít, takže prostě tuto částku museli zaplatit. Pokud některá dívka nebyla schopná zaplatit, tak Youngovi velmi často vydírali jejich rodiny nebo přítele, aby měli jistotu, že ty peníze dostanou, a pokud i tak děvčata prostě nebyla schopná ten porod zaplatit, tak ji Youngovi nechávali pracovat v porodnici jako uklízečky, kuchařky nebo chůvy, aby tak splatili svůj dluh. Jednalo se prakticky o takové dobrovolné otroctví, které většina dívek prostě musela podstoupit, protože neměly jinou možnost, jak zaplatit porod a svůj pobyt v porodnici. Některé ženy ani navíc nemohly nikomu říct, kde jsou a co dělají, protože by se pak lidé nebo jejich rodina dozvěděli, že museli porodnici navštívit a uvrhlo by to na ně hanbu, nebo by je rodina zavrhla, takže prostě byli sticha a pracovali zadarmo. Youngovi takhle uvěznili spoustu svých klientů. Prakticky všechno, co ženy během svého pobytu v porodnici potřebovaly, bylo pro ně nákladem navíc. Pokud žena potřebovala plenky pro své miminko nebo nějaké jiné potřeby pro péči o miminko, tak to bylo 12 dolarů navíc. 2 dolary si Youngovi účtovali za hlídání miminka v době, kdy se žena zotavovala po porodu. Pokud miminko během porodu nebo během následujícího pobytu v porodnici zemřelo, tak si Youngovi účtovali 20 dolarů za pohřeb. Youngovi vždy provedli památkovou bohoslužbu a malá tělíčka byla umístěna do dřevěných doručovacích beden z mlékárny Laheb, které tak sloužily jako malé rakve. Na boku každé bedny byl nápis Butterbox, tedy bedna na máslo, od toho ten název Butterbox Babies.
Bedny pak byly pohřbívány na místním hřbitově nebo na pozemku, který vlastnili Lailiny rodiče. Pokud matky nebyly schopné zaplatit náklady za ten pohřeb, tak byly mrtvá miminka spalována ve spalovně a některá tělíčka dokonce dostal místní rybář, který je pak házel do moře. A pokud matky usoudily, že se o své miminko nebudou moci postarat tak, jak by chtěli, tak jim Laila řekla, že pokud zaplatí $300, tak zajistí doživotní péči onemluvně, což znamenalo, že pro něj najdou adoptivní rodinu. Matky tak mohly opustit porodnici bez jakýkoliv vazeb ke svému miminku. Oficiální smlouva o této dohodě byla nazývána dohoda o adopci. Bylo poměrně neobvyklé, že by matky platily za službu adopce. Většinou matky v porodnicích platily maximálně za stravu a pobyt, ale nikdy ne za to, že jim prakticky přenechají své dítě. Někdy se stávalo, že těhotné ženy se rozhodly porodit své dítě jinde, ale pak se rozhodly, že se o něj nebudou moci postarat a rozhodly se tedy, že ho dají k adopci. A tehdy ho přinesli do ideální porodnice a Youngovi samozřejmě velmi rádi přijímali jakékoliv dítě. Tyto transakce pro ně byly naprosto ideální, protože nemuseli vynakládat jakékoliv úsilí spojené se službami porodu, ale přesto byli schopni vydělat velmi krásnou sumu peněz za tu adopci jako takovou. Jakmile měli Youngovi hotovost a matky byly dávno pryč, některá miminka byla umísťována do péče lidí v sousedství porodnice, kteří dostávali $3 týdně, dokud miminka nebyla adoptována, a jiná miminka nepřežila moc dlouho. Youngovi se totiž zbavovali neprodejných miminek. Jednalo se o děti, které měly nějaké nedokonalosti, abnormality nebo mateřská znaménka. Nemocní nebo míšenci byly také považovány za neužitečné. Tyto miminka Youngovi krmili melasou a vodou a tím je vyhladověli. Ubohá miminka většinou zemřely do 2 týdnů. Youngovi se ve velké míře spoléhali na místní komunitu a na její dary, finanční nebo jiné, a porodnice měla spoustu přístěvců. Navenek se prezentovali jako někdo, kdo poskytuje neprovdaným matkám bezpečné útočiště a hledá domovy pro nechtěné děti, a to vše ve jménu Boha. Tak na první dobrou to sní poměrně dobře, ne že ne. Brožura pro adoptivní rodiče obsahovala citát od senátora Duffa, který na Youngovi pěl samou chválu za to, že zůstali věrní své víře v Boha a jsou odhodláni ke zlepšení lidstva. Stejná brožura také obsahovala fotku syna a snachy guvernéra Nového Skotska, kteří z ideální porodnice adoptovali dítě. Co samozřejmě tito příznivci nevěděli, bylo to, že v ideální porodnici se určitě nikomu nedostávala empatie a diskrétní péče, které byly inzerovány. Youngovi by udělali všechno proto, aby vydělali co nejvíce peněz. Oba se vydávali za lékaře. Laila o sobě tvrdila, že je odbornicí v porodnictví a byla osobou, která prováděla všechny porody. Bylo o ní známo, že je dost drsná a brutální a všechny rodící matky samozřejmě dělaly vše tak, jak jim řekla. William prý klečel v pokoji a modlil se vždy, když se rodilo dítě, což porodnici dodává důvěru však. Představte si, že byste přišli do porodnice, na porodní sál, a tam by klečel doktor v rohu a modlil se. Nicméně je třeba si uvědomit, že většina těch matek prostě neměla jinou možnost. Jedna matka, žena jménem Violet Eisenhower, později vzpomínala na svůj porod v ideální porodnici. V jejím případě se role obrátily. V jednu chvíli Laila začala panikařit a nevěděla, co má dělat, protože miminko se dusilo na pupeční šňůře, a tak Laila prostě padla na kolena a začala se modlit. V tu chvíli William převzal iniciativu a Violet odrodil. Dítě šlo navíc zadečkem napřed, což je samo o sobě poměrně nebezpečné, a ten celý porod je o to složitější a bolestivější pro matku, takže Violet měla samozřejmě velmi silné bolesti a navíc jí nebyly dány žádné tišící prostředky. A jako někdo, kdo rodil bez tišících prostředků, vím, že je to fakt peklo, a to já jsem měla porod bez komplikací. Takže klobouk dolů. Violet i její holčička porod naštěstí přežili.
O pár dní později přinesla Laila holčičku do Violetina pokoje a stála daleko od ní, aby Violet na své dítě neviděla a oznámila jí, že holčička je nemocná a nevypadá to s ní dobře. Violet už své dítě ale předtím kojila a v tu dobu holčička byla naprosto zdravá, takže Violet přišlo divné, že by najednou z ničeho nic onemocnila. Brzy poté bylo Violet řečeno, že její holčička zemřela. Violet byla samozřejmě v šoku, nicméně okamžitě začala mít podezření, protože v porodnici zaslechla nějaké zvěsti o tom, že přijela velmi bohatá rodina z Winnipegu, která chtěla adoptovat holčičku. A Violetino dítě bylo v té době jedinou holčičkou, která se v porodnici narodila. Nicméně Violet neměla nic jiného než tyto zvěsti na podporu svého podezření a tak nemohla prostě nic dělat. Ztratila své dítě a přestože jí nějaká mateřská intuice říkala, že její dítě je stále naživu, tak neměla vůbec žádný důkaz a žádný způsob, jak své dítě najít. Průměrný věk nastávajících matek, které přicházely do ideální porodnice, byl 17 let. Byly sami a často přicházely k Youngovým, aniž by jejich rodiny vůbec věděly, že jsou těhotné, byly mladé, byly zranitelné a byly zcela vydány na milost a nemilost Youngovým. Smutné ovšem je, že i přes brutalitu Youngových byla ideální porodnice pro většinu žen tou nejlepší volbou. Lékařská péče sice byla pochybná, ale byla tam a alespoň měly ženy co jíst a měly kde bydlet. Při jedné příležitosti vzala Laila jedno miminko k sousedům na hlídání, tak jak bylo obvyklé. Ti byli okamžitě znepokojeni tím, v jakém stavu to miminko je. Vypadalo nemocně, bylo apatické, prakticky bezvládné a tak zavolali doktora, aby miminko prohlédl. Ten prohlásil, že je miminko podvyživené. Na jakýkoliv zásah bylo bohužel ale pozdě a miminko ani ne za týden zemřelo. Mezi léty 1928 a 1935 se v ideální porodnici narodilo 148 miminek. Na počátku 30. let byla dětská úmrtnost v Novém Skotsku 3,1%, dětská úmrtnost v ideální porodnici byla 8,1%, což je téměř 3krát více než v celé provincii. V roce 1933 nastoupil do úřadu ministra veřejného blaha dr. Frank Davis z liberální strany. Slyšel spoustu fám a teorií, které se točily kolem úmrtí dětí v ideální porodnici, takže nařídil vyšetřování hlášených incidentů. Od té doby byly Youngovi neustále vyšetřování, nicméně provinční úřady neměly vůbec žádné zákonné právo prohledávat jejich prostory, takže měli velmi svázané ruce. Youngovi si samozřejmě byli velmi dobře vědomi těchto nedostatků v systému sociálního zabezpečení Nového Skotska a plně toho využívali. Dr. Davis nakonec našel mezeru v legislativě a donutil Youngovi zaměstnat registrovanou zdravotní sestru, aby tak zlepšil péči o matky a jejich děti. Nicméně problém byl samozřejmě v tom, že jedna sestra nedokáže pracovat 24 hodin 7 dní v týdnu a tak byla vystavěna jen velmi malé části toho, co se v porodnici ve skutečnosti dělo. Youngovi nebyli lidé, kteří velmi dobře snášeli zastrašování, moc dobře věděli, jak mají hrát tuhle hru a rozhodli se bránit. Měli mnoho příznivců, kteří byli prominentními lidmi ve společnosti, politici, akademici a další vlivní lidé. Youngovi oklamali tyto lidi, aby věřili, že provozují charitativní službu. Někteří lidé u moci navíc využívali služeb ideální porodnice v choulostivých záležitostech, jakým byly například potraty z mimomanželských záležitostí nebo důvěrné adopce. A Youngovi jim to samozřejmě neváhali připomenout. Nad těmito lidmi tedy neustále visela hrozba o prozrazení jejich tajemství a tak samozřejmě někteří politici přimouřili oči a Youngovi tak mohli pokračovat ve svých nechutných praktikách. Přesto nestáli nad zákonem, až do toho března 1936 byli William a Laila obviněni ze zabití 27leté Evy Neeford a jejího novorozeného dítěte. Byli obviněni z nedbalosti a bylo prokázáno, že podmínky v porodnici jsou nehygienické. Patolog Ralph Smith, který prováděl posmrtné vyšetření jak Evy, tak jejího dítěte, došel k závěru, že Eva dostala zánět kvůli tomu, že byly použité nesterilizované porodní nástroje. Infekce se pak rozšířila, způsobila abscesy, které praskly. Evina smrt byla tak pomalým a bolestivým mučením.
Pokud jde o pitvu miminka, tak tam byly ty závěry ještě horší. Porodní kleště porušily pokožku na jeho hlavě a zlomili týlní kost, což je kost, kterou prochází Mícha. Youngovi byli předvoláni k soudu, kde všechna obvinění popřeli, zněli tak přesvědčivě, že byli zproštěni obvinění. Přestože Evě a jejímu miminku se spravedlnosti nedostalo, díky tomuto soudu se Youngovi dostali do hledáčku královské kanadské jízdní policie, která si z vyšetřování hlášených úmrtí v porodnici udělala svoji prioritu. O čem ovšem nevěděli, bylo to, že v porodnici docházelo k stále více a více dětským úmrtím, které prostě nebyly vůbec nahlášeny. Koncem 30. let kolovalo o Youngových tolik inkriminujících příběhů, že byli vyloučeni z církve adventistů 7. dne. V roce 1940 vstoupil v Novém Skotsku v platnost zákon o porodnicích. Ideální porodnice byla největším zařízením svého druhu v provincii a tento zákon tak byl jasnou zprávou orgánů činným v trestném řízení, že jsou Youngovým na stopě. Zákon Youngovi přinutil uchovávat informace o jménech, věku a adresách pacientů a zpřístupnit je ke kontrole orgánům péče o dítě. Stejným orgánům také musela být hlášena všechna úmrtí, a to nejpozději do 24 hodin. Rutinní kontroly navíc bylo možné provádět bez jakéhokoliv upozornění dopředu. Youngovým bylo také zakázáno inzerovat adopce, což bylo něco, co otevřeně ignorovali. Navzdory omezením a rostoucí neblahé pověsti ideální porodnice Youngovým obchod jen vzkvétal. S vypuknutím druhé světové války přijala ideální porodnice více pacientů než kdy dřív. V nedalekém městě Halifax byl velký přístav, odkud odplouvalo spoustu plavidel námořnictva přes Atlantik do Anglie. Námořníci a vojáci samozřejmě ve městě hledali ženskou společnost a mnoho žen tak skončilo s nechtěným těhotenstvím. Bylo dokonce nutné porodnici rozšířit, William dělal většinu stavebních prací sám. V roce 1939 Youngovi splatili hypotéku, peníze se na ně valily ze všech stran. Z malé třípokojové chatky, ve které porodnice začínala, byla teď rozlehlá usedlost s 54 pokoji, 14 koupelnami a mnoha pokoji pro děti. V porodnici se neustále nacházelo 75 až 125 miminek. Dům byl obklopen zahradami a zvenku to celé vypadalo jako prosperující a šťastná organizace. V roce 1943 měla porodnice minimálně 70 pracovníků, všechno to byly matky, které pracovaly zdarma, aby splatily svůj dluh u Youngových. Největší zdroj příjmů pocházel od adoptivních rodičů. Mnoho klientů byly zámožné páry, které nemohly adoptovat legálně, buď byli moc mladí, nebo jim adopci zakazoval z nějakého důvodu státní zákon. Páry, které byly informovány o možnosti adopce, navštívily ideální porodnici a byly přivedeny do jednoho dětského pokoje, kde byly připraveny postýlky z miminky. Tyto miminka samozřejmě byly již předem vybraná podle toho, aby splňovala všechny kritéria těch adoptivních rodičů. Někdy byly dokonce náhodně spárovány dvojčata, pokud adoptivní rodiče řekli, že mají zájem o dvojčata. Velmi přínosné bylo i samotné místo, na kterém se porodnice nacházela. Lidé z New Yorku a New Jersey velmi často měli pobřeží Nového Skotska jako oblíbené místo pro dovolenou. Bezdětné židovské páry frustrované čekacími lhůtami na adopci předstírali, že jedou na dovolenou, ale ve skutečnosti jeli adoptovat dítě. Adopce napříč náboženskými liniemi nebyla v té době v USA povolena a v té době byl velký nedostatek židovských dětí. Youngovi vždy velmi jednoduše přišli s nějakou historkou pro každé dítě, tak aby vyhovovalo požadavkům adoptivních rodičů. Takže je jasné, že ne vždy židovské páry dostaly židovské dítě, které požadovali. Youngovi jednoduše řekli, že matka, které dítě porodila, byla židovka a bylo to. Jedna z adoptovaných dívek později vzpomínala na to, jak její adoptivní matka jí řekla, že si ji vybrali, protože jako jediná měla tmavé vlasy, stejně jako její adoptivní matka a otec. Brzy poté, co si malou holčičku přivedli domů, jejím adoptivní matka zjistila, že je nemocná a taky vzala k pediatrovi. Byl jí diagnostikován zápal plic, který v porodnici očividně nebyl nějak léčen. Pokud by si ji tedy její adoptivní rodiče tehdy nevybrali, je poměrně pravděpodobné, že by byla jedním z bezpočtu dětí, které zemřely v péči Youngových. Adoptivní rodiče platili pěkné sumy peněz, které byly maskovány jako dary nebo příspěvky porodnici.
Youngovi účtovali mezi 1000 až 10 000 za jedno dítě. Cena samozřejmě byla stanovena až poté, co Youngovi měli představu o tom, kolik jsou adoptivní rodiče ochotni zaplatit. William Young údajně vydělal 3,5 milionu jen z adopcí za dobu 10 let mezi lety 1937 až 1947. Youngovi byli velmi horliví a chtiví každé dítě odrodit a hned ho prodat. O rodiny, které děti adoptovali, se vůbec nestarali. Pokud zaplatili peníze, tak s dítětem prostě mohli odejít. Nebyly prováděny žádné kontroly nebo nějaká šetření, která by zajistila, že jsou děti v bezpečných a šťastných domovech. Jakmile Youngovi dítě prodali, už se o něj dál nestarali. V srpnu 1945 po letech přijímání stížností na podmínky v porodnici se zdravotní úředníci konečně rozhodli to prošetřit a vydali se do ideální porodnice na kontrolu. Nemohli uvěřit tomu, co tam viděli. Bylo to nechutné, ložní prádlo bylo špinavé, každý pokoj byl plný much, rojících se kolem miminek. Děti byly ve velmi špatném stavu, většina z nich byla na 50% očekávané hmotnosti u miminek jejich věku. Měli špinavé plenky, leželi ve zvracích, v postýlkách byly navíc většinou více miminek než jen jedno, jak je normální. Takové byly podmínky ve většině dětských pokojích. Ten pokoj, který byl určený k prezentaci miminek pro adoptivní rodiče, byl samozřejmě naprosto čistý a bez poskvrny. Správce, který pracoval pro Youngovi jménem Glenn Shetford, také přišel se šokujícím přiznáním. Řekl, že jedním z jeho úkolů bylo pohřbívání dětí. Brával je do Fox Pointu, aby je pohřbil na pozemku, který vlastnili Lailiny rodiče a který sousedil s adventistickým hřbitovem. Pohřbíval je do řad, aby bylo snadné je později spočítat. Tvrdil, že na tomto provizorním hřbitově je pohřbeno 100 až 125 miminek. Při jedné příležitosti v roce 1938 bylo tělo mrtvého miminka uskladněno v kůlně na nářadí u porodnice celých 5 dní, než bylo převezeno do Fox Pointu. V porodnici se narodilo 800 až 1500 dětí, z toho 400 až 600 zemřelo, což znamená, že přibližně 75% narozených dětí se z porodnice nikdy nedostalo živých. Laila se všem obviněním bránila, tvrdila, že jde o obtěžování ze strany zdravotních úředníků a že média tento případ příliš nafukují, ale už bylo pozdě. Jejich pověst byla pošramocená a spoustu jejich příznivců se k nim obrátilo zády. Pár byl považován za obchodníky s dětmi na černém trhu a nikdo s nimi už nechtěl mít nic společného. V listopadu roku 1945 jim bylo nařízeno, aby porodnici zavřeli, respektive jim byla sebraná licence, ale jim to vůbec nějak nevadilo. Jednoduše pokračovali v přijímání nic netušících matek, které neměly kam jít. A pak přišlo další vyšetřování, tentokrát ze strany amerického imigračního oddělení. A úřadům tak byla odhalena další stránka tohoto podnikání. Vyšlo najevo, že Laila pašovala děti na černém trhu přes hranici do Spojených států. Mnoho adoptivních rodičů vůbec netušilo, že třeba jejich adoptivní dítě bylo odděleno od sourozenců, někdy byly dokonce oddělena dvojčata. Děti byly odneseny v noci, kdy jejich matky spaly. Ráno pak matkám bylo řečeno, že v noci jejich miminko zemřelo a bez jakýchkoliv důkazů matky nemohli vůbec nic dělat. V roce 1944 Nové Skotsko upravilo svoji legislativu o adopcích, což Youngovým ještě stížilo jejich situaci, nicméně i tentokrát našli způsob, jak to obejít. Informovali adoptivní rodiče, že adopce se bude konat v Novém Brunswicku, kde byly k adopci lepší podmínky. V březnu 1945 byli Youngovi obviněni z vykonávání lékařské praxe bez povolení. Byli však propuštěni, museli pouze zaplatit $150, což je naprosto směšné, protože to pro ně nebylo vůbec nic. Youngovi hráli špinavou hru. Laila velmi aktivně vedla kampaň proti znovuzvolení provinčního ministra pro veřejné blaho. Youngovi byli agresivní, nikdy neustoupili z konfrontace. V červnu 1946 byli znovu shledáni vinným z prodeje dětí 4 americkým párům.
Opět jim hrozila pouze pokuta, tentokrát $428.90. William byl později v tomto procesu obviněn z křivé přísahy. Právní bitvy byly veřejnou, podívanou. Youngovi drželi hlavy vztyčené a tvrdili, že provádějí charitativní službu, že pomáhají jak svobodným matkám, tak bezdětným párům. Samozřejmě hráli na emoce komunity, tvrdili, že dětem dávají šanci, jak být součástí milující rodiny. Ačkoliv po tomto soudu v roce 1946 tvrdili, že porodnici uzavřou, na začátku roku 1947 stále fungovala. Prodej dětí se prováděl v menším měřítku a více potají, ale Youngovi stále vydělávali peníze. Kvůli veškerému právnímu nátlaku a snad i kvůli svému svědomí začal William víc pít a stal se méně diskrétním ohledně některých záležitostí s některými ženami, které v porodnici pracovaly. Lailu neopouštěl bojový duch a zažalovala montrealské noviny The Standard o $25,000 za urážku na cti. To se jí ovšem vymstilo. Noviny se rozhodly najít co nejvíce svědků a konečně tak odhalit to, kým Youngovi skutečně byli. Pediatři byli vysláni na kontrolu do porodnice a zjistili, že většina dětí je podvyživená a dětské pokoje zamořené mouchami jsou pro děti naprosto nevhodné a nehygienické. Posledním hřebíčkem do rakve pak byly výpovědi matek, které v porodnici rodily. Jedna z nich řekla, že jí při jedné kontrole zdravotních úředníků Youngovi donutili, aby předstírala, že je zdravotní sestra. Jiná matka pak uvedla, že ji Youngovi donutili, aby na adopčních papírech uvedla, že je židovka. Laila byla předvolána k výpovědi a byla jí položena otázka, jak byly děti pohřbívány. Laila popsala rakve, řekla, že jsou to krásné bedny na máslo vyrobené z hladkého borového dřeva. Podle Laily byla každá bedna vyslána saténem, než byla použita jako rakev. Některá mrtvá miminka byla vykopána, ale protože nebylo po tak dlouhé době možné určit příčiny smrti, nemohli být Youngovi obviněni z vraždy. Kanadští a američtí úředníci bedlivě sledovali Youngovi a všechna miminka, která opouštěli porodnici, zejména pak dávali pozor na nepovolené překročení hranic. Youngovi si samozřejmě byli vědomi toho, že jsou sledováni, to je ale nezastavilo v tom, aby prováděli obchod. Místo toho našli způsob, jak přesvědčit rodičky, aby cestovali se svými miminky přes hranice. Ovšem i úřady našly jiné způsoby, jak Youngovi zastrašit a tím dali jasně najevo, že po nich stále jdou a po dalších pokutách a dalších obviněních neměli Youngovi jinou možnost, než přiznat porážku. Oznámili, že porodnici budou zavírat a že si otevřou hotel. Poté, co byly všechny náklady a pokuty uhrazeny, se Youngovi ocitli v tísni, bohatství, které za ta léta nashromáždili, bylo pryč a oni byli až po lokty zadlužení. Když opouštěli Eastchester, tak byli ve stejně zoufalé finanční situaci, jako když tam před 30 lety přijížděli. Prodali nemovitosti a přestěhovali se do Quebecu, celá rodina se rozdělila. 2 z jejich dospělých dětí se rozhodli zůstat v Novém Skotsku, 2 se rozhodli přestěhovat do Sudbury v Ontariu a 1 odešel do Ameriky. Není jasné, jakých zvěrstev byly jejich děti svědky, když vyrůstali, ale určitě museli být poznamenáni vyrůstáním v přeplněném domě, do kterého přicházela jedna těhotná žena za druhou, bez lásky, bez sympatií. V roce 1962 byli noví majitelé v procesu renovace, když vypukl velký požár a celá budova byla zničena. Mnoho lidí se domnívá, že to tak bylo nejlepší, že tam ta budova už není, aby připomínala lidem všechna ta zvěrstva, která se tam děla po tak dlouhou dobu. Ve stejném roce zemřel William Young na rakovinu. V roce 1967 se Laila přestěhovala zpět do Nového Skotska a o 2 roky později, když jí bylo 70 let, tak zemřela na leukémii. Byla pohřbena na adventistickém hřbitově vedle pozemku svých rodičů, kde byla pohřbena miminka z ideální porodnice. Později vznikla organizace Přeživší ideální porodnice, která pomáhá lidem, kteří se v porodnici narodili a byli adoptováni, aby nalezli své pravé matky a sourozence. Přeživší žijí všude možně, někteří až v Evropě. Organizace pořádá různé podpůrné skupiny a sezení, aby pomohla přeživším najít jejich ztracené rodiny. I když se jim třeba nedaří spojit se svými biologickými rodinami, tak přeživší cítí, že si jsou blízcí, že pojí něco dohromady, že mají něco společného. Mnozí z nich věří, že jim adopce zachránila život.
Organizace má i vlastní webové stránky věnované sjednocení generace ukradených dětí s biologickými rodinami. Přestože mají určitý úspěch, stále existují matky, které se snaží najít své ztracené děti, stejně tak jako děti se snaží najít své biologické matky. K dnešnímu dni se téměř 100 přeživších spojilo se svými původními rodinami. Někdy už bylo bohužel pozdě, protože jejich matky zemřely, v jiných případech se matky se svými dětmi nechtěly setkat. Vystupovat rodinné příslušníky je obtížný úkol, všechny záznamy z ideální porodnice byly zničeny. Nicméně penzion, který ležel přes ulici od porodnice, uchoval všechny své záznamy o svých hostech. Někteří přeživší byli schopni potvrdit, že jejich adoptivní rodiče bydleli v tomto penzionu v době jejich narození. V roce 1997 během víkendu svátku práce byl v Novém Skotsku odhalen pomník. Přeživší nosili bílé stuhy na počest obětí ideální porodnice. Zúčastnili se dojemné vzpomínkové bohoslužby za ty, kteří neměli takové štěstí jako oni. Vdovou byla i Violet Eisenhower. Když se doslechla o rozsahu činů Williama a Laily Youngových, kolik dětí bylo odebráno jejich matkám, věděla, že její podezření tehdy bylo správné a její dcera v roce 1940 nezemřela. Nechala vykopat ostatky svého údajného dítěte a požádala o testy DNA. Testy byly neprůkazné a pro Violet to znamená, že stále existuje šance, že se jednoho dne se svou dcerou znovu setká. A to byl otřesný příběh ideální porodnice a Williama a Laily Youngových, kteří jsou také někdy označovány za nejhorší sériové vrahy v historii Kanady. Pokud jste sledovali až sem, tak vám tleskám za statečnost a silný žaludek. A děkuju vám, protože mě to teda dalo zabrat udělat tohle video, takže jsem ráda, že se na něj díváte. Pojďme si v komentářích hezky pěkně opět zanadávat na tyhle dvě zrůdy. Pokud máte nějaký nápad na příběh, který bych mohla zpracovat do videa, tak mi určitě také v komentářích dejte vědět. Mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a já se na vás zase budu těšit u dalšího videa. Čau!